Mnoho nožů určených pro boj a sebeobranu je použitelných v praxi i na normální běžné činnosti. V některých už je to sporný a použití v normálním životě je celkem nepraktický. Je to případ i tohohle battleringu. Tohle je skutečně nůž, který je určený pro sebeobranu nebo boj. To integrální kousek z oceli 52-100, kterou teďka Cold Steel docela s oblibou používá, hlavně na ty integrální nebo monolitické nože, což je to samé. Je tady údajně 8 úchopů, jak ten nůž lze chytit. Nebudu je hledat všechny. Ten základ bude zřejmě takový ten karambití. S tím, že to očko se dá použít i jako, dokonce tam píšou i jako rozbíječ lebek. Tak. Obou straně broušený, líkovitý, ostří. Velkoryse dlouhá rukojeť, se kterou se docela pěkně manipuluje. Já jsem si s tím zkoušel i stedhamovský otočky, to tady pod kamerou dělat nebudu. Takže opravdu sebeobranný speciál. Není to nic lehkého, je to opravdu kus kovu. Takže ani na nějaký jen tak denní nošení to není. A tady Clips, nejmodernější Ulti Clips. Já jsem to uměl ovládat. A nebudu to ničit. Je to opravdu silný klips, aby udržel tu váhu a tu dlouhou rukojeť těžkou.